Eliska is a motivated and high-achieving student. She's insightful and creative and is sure to make a valuable contribution to those around her. Protože žena, lépe rozumí žena. Protože je jediná, která se ona dělá komedie. Protože věřím v její schopnosti a její neutuchající elán. Protože se na ní dá spolehnout. Kdyby byla klukem, tak je jasný důvod, proč bych volila Elišku, že je velice krásná. A když jsem holka a studentka, tak bych volila především proto, že má moc příjemné vystupování, je osobitá, nedělá vždy přesně, jako co se chce, vždycky zapojí i svůj rozum. Protože mi věřím, protože dodržím vždy slovo, je ambiciozní a myslím si, že udělá vše, co je v jejich silách. Protože vím, že víc než je schopna obhájit naše zájmy u vedení školy. Protože má charisma a serióznost, která ostatním kandidátům chybí.